Feto, ty jsi měl jsi někdy v hlavě tohle, že by si jako mohl na té jako scéně, ať už jako tvůrcovský nebo sportovní nebo kdekoliv jako mít takovouhle pozornost? Přemýšlel jsi o tom někdy takhle? Když jsem byl malej, jak kdyby, tak jsem chtěl být youtuber, jestli takhle myslíš. No, tak je to myslím. Jestli jsi měl nějaký jako chtěl jsem točit s bráchem starším, ale ten nechtěl a jako, tak jsem to vyhodil nějak z hlavy a teďka to došlo samo, no, tak jsem toho využil. A pokračuju v tom. Kdo byl tvůj největší vzor? Třeba koukal jsi na zahraniční YouTube ještě? Když by jako... Jo. Koukal jsem na toho, já nevím, takový jeden týpek kreslil na tablety a takové věci, jakože customoval boty, tablety a tak. Jak já vím, který myslíš pro ty celebrity. On Ryan, ne? Není Ryan, nemenuje se Ryan? Nevím, má takový zelený vlasy. Já vím, koho myslíš. Jeden týpek, co dělá custom tenisky pro různý celebrity v Americe a tak. To je hustý, já jsem myslel, že řekneš úplně něco nějakého prankstera, ty řekneš prostě nějakého jakoby týpka, co dělá nějaký art, to je jakože to je fakt zajímavý. Já rád